A ak si to Nejde, že? verže za to môže len jediná vec. A to je zajednaný sen. To je dvojka, vole. Vajda zabíjí. Verže za tým vezí len jediná vec. A to je zajednaný sen. Mám to rád. Vole, to já nedám, vole. To je vysoko, rozumí, jo? Ty jsi na pětí, to nejde. Já to nedám. A to je zanedbaný sen. To tady zpívá vysoko.